Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za trpaslíky. Je na čase asi nějakým způsobem implementovat politiku, trošku zabírání tady země, musíme se rozšířit, trpasličí říše už dlouho stagnuje, takže asi se vydáme na pochod starých ras, který bude znamenat vybudování ještě asi jedné armády, možná uvidíme. Tady musíme dokončit tyhle ty hrabata a von Karsteiny. Konečně to tady tak nějak jakoby uklidnit. Pohraniční knížata mě trošku naštvali. Hlavně, že mi vzali Eschen. Nebo Eschen. Eschen, to bude Eschen. A To je nemilé. No, máme Waldenhof. Mimochodem tohle sídlo z knihy 6. Zabíječ upírů. Zde se odehrává příběh, nebo je to jedno z míst. Oni cestují z Prágu. Prák je někde zde, myslím, že. A cestují až takhle nehostinnou krajinou na jich do Silvánie, do Waldenhof. Do sídla a pak myslím, že se vydají do Drakenhofu dokonce. Takže to je rozhodně zase taková poznávačka po starém světě, kdy navštívíte různá sídla, která známe ze hry. Tak, co si zde postavíme, ale zde bychom si mohli postavit něco. No, zde bychom mohli stavit tohle a zbourat to zde. Že jo. Asi jo. Tak to postavíme zde a zbouráme to tam. Tak, Drakenhof. -2, ale to je jenom díky tomu, že tady jsme dobili tohle. Tihle doplňují stavy. Grombrindal, takže hned jakmile... Že to bylo jinde, já si myslím, jak jsem teďka koukal na ten... Jak jsem začal hrát ty Tomb Kings, tak mně přišlo, že to bylo tady vždycky to označení. No, co je tohle? Zapnout oznámení pro tuto postavu. Co to dělá? Ok, jo, tady možná nápověda, ale... Ne, díky, nechci nápovědu. Tak, co si naverbujeme, hele, pro tebe? Ty jsi přišel o... No nic nenaverbujeme, protože ty jsi přišel o hrdinu. Takže počkáme, až budeš zase... Až bude zase připraven k výkonu služby, Parchant. On už je, ne? On je tady. No jasně, Barundin. Tak pojď, běž. Barundine. Thorgrim je zde, ten tady zůstane, pro jistotu. Oakenhamru. Ne, v Oakenhamru čekáme, dokud nebudeme mít 4, dobře. Zde, konečně můžeme verbovat zabíječe, myslím, že? Jasně, počkej, tady, dobře, super. 2, 3 zabíječe, 3 regimenty zabíječů. V tom případě bychom potřebovali ještě nějaký regiment pěchoty v obyčejný. Tak a... To by mohlo stačit. A my bychom tak mohli použít ještě... Tyhle ty varhany bych chtěl. Kde se dají verbovat? To je to, jak má člověk miliardu sídel a v každém má něco jiného. Tak já bych tady ocenil třeba v tom globálním verbování takovou nápovědu jako hele, tohle můžeš verbovat pouze v Karaka Karaku, tohle můžeš verbovat pouze v Karaku 8 vrcholků, jo? Abych věděl jako kam mám jet, já teď nevím. Budu se zase prohledávat. A tady taky není žádný panel jakoby verbování, pokud tam nemám toho hrdinu, jo? Což se mi právě líbilo na těch předchozích Total War hrách, nebo aspoň těch, co jsem hrál kdysi, že to nebylo závislý jakoby na nějakým hrdinovi ta armáda, ale že jsem prostě mohl naverbovat dva regimenty, poslat je prostě po mapě a nechat je spojit s hlavní armádou. Inženýrská dílna, to mám tady, že jo, tady jsou varhany, no jasně, ale ne, tady nemůžu verbovat, protože
potřebuji tu inženýrskou dílnu a inženýrskou dílnu tady, co? Nemám, inženýrská dílna je tady, takže musíme postavit tohle. No jasně, to jsem tady plánoval, ale... Tak nedej bože, že to tady nepostavím. Já potřebuji ještě upgradeovat na poslední ten... Potřebuji poslední přebytek. Kolik máme přebytek? Dva, teda dvě kola. Super, za dvě kola, dobrý. Takže takhle v barakvaru upgradeneme tohle, abychom měli runotepce. Kamenodolská věž, tady bychom měli, ne, tady taky čekáme, že jo, na přebytky pro hlavní. On by to tady chtěl vybudovat obrany, minimálně v dolu u dračí rohu. Asi to tak uděláme, hele, přemýšlím teďka. Zase projede nějaký skaven. No jo, a tím si zase vyplejtvám přebytek. Chci tohle sídlo už konečně nějak. Ach jo. Necháme to být. Riskneme to. V černým kragu, tady stavíme o stopéro. Tady nic dalšího stavit nebudeme. Tak, naše postavy. Fimbur. Fimbur, co jsi zač Fimbura? Ty jsi nějaký nový agent? Into war. Nebo jsem ti někomu chtěl dát? Co jsi? Tán jsi. Jsem ti někomu možná chtěl dát asi. A nebo jenom jako agenta. Jo, to jsme věděli. Dobře, pokladníci ale chci ještě, jestli jsem náhodou na ní nezapomněl, jestli nemají jenom nastavenou cestu. Ty nemáš a... Jaký nemáš? Dobře. Tak jo. No ty trpaslíky to začíná být čím dál tím delší a delší, no. Ne. Trpaslíci se tam mydlej s těma s bretoncema. Bretonci kradou technologii elfům. Lesním elfům krást technologie, jo. Co asi to ukradnete, jak vypěstovat stromeček, jak zasadit koriandr. Jo, já s váma nemám problém, hele, Averlande. To je jenom pohraniční knížeta s váma mají problém. A pokud ten fakt, že uzavřeme mír s Averlandem, zhorší vztahy s pohraničními knížaty, rozhodně mi to vadit nebude. Rozhodně mi to vadit nebude. S vámi taky přijímám spojenectví. S vámi taky klidně přijímu spojenectví. Jsem spojenec se všemi. Se všemi národy v tomto starém světě. Jsem s nimi spojenec. Dokud je nedobiju. Nebo se ke mně nepřidají. Tak jo, příliš velká zášť. Máme záště, ne? Nepřítel nám ukřivdil, ale když tuto křivdu pomstíme, přijde nás to draho, možná až moc draho. Vzhledem k tomu, že se to nevyplatí, bychom to možná projednou mohli nechat plavat a soustředit se na důležitější cíle. Napravená křivda, náklady na verbování jednotek, úplně teďka nic neverbovat, tak nějak asi ani nechci, náklady na verbování jednotek velení. Pičky. Co? Stejný. To je stejný. To je stejný. Proč je to stejný? Když je tady napravit křivdu a dostanu bonus napravená křivda. A dám čest nade vše. Jo, aha, to je for. Jistě, že záž musí být pouštěna za každou cenu, takže... takže jsem se přítel veš... trpaslíci. Váš smysl pro humor mě nikdy nepřestává překvapovat. Čest nade vše. Nový úkol. Shromáždí pokladnice. 10 000 Grimnirova sekera. Investovat do cechovních dílen pokladnice. 5 000. What the hell? Zničení frakce z Clan Scryer. Proč to mám... Proč se mi to celý tady zavřelo? Marienburg.
Dobře, tak, hele, diplomacie pro začátek. Myslím, že jsme navázali nějaké nové vztahy. Z Bordeaux dáme obchodní dohodu. To nám bude stačit pro zatím. S Kroxikai bychom mohli dát obchodní dohodu. Obchodujeme se všema. Kromě Frantiku, kteří s tebe nechtí obchodovat, že? Rytíři ohně. Já vám dám rytíři ohně. Kislev, co Kislev? Kislev, ty máš ještě horší. Kislev, prostě Kislev. Tam nic není, to je jen Kislev. A, obchodní dohoda, výborně. Budu mít tolik obchodních dohod, že nebudu schopen poskytovat zboží všem a nakonec všichni se na mě naštvou a zničej mě. Já už to tak vidím. Tylea určitě taky nebude chtít nic, že jo? Dohoda o neutočení, no jasně, jsou prostě, ty jsou trhlí. Řád učenců, co vy? Require assistance? Obchodní dohoda, ale obchodní dohody chtějí, jo? Consider it done. Okay. Tak jo, considerdem to done a naverbujeme žulovou pěst. Larkse, rychlonohý, rychlost, vlastní chodec. Máme 5730, už jsme zase... No, nikoho lepšího stejně nemáme, takže musíme tohodle. A Lark je lepší než Molgo pevnost, šance na úspěch přátelského hrdiny. Minus 20%, ale to... Dáme Larkse. Počkej, ale on se nebude moc pohybovat, co teďka? Hele, achievement, zkušený diplomat, co jsme to získali? Uzavři obchodní dohody s 10 jinými frakcemi najednou. What? Zkušenosti dáme určitě. Mr. Čepele dáme určitě. Máme něco, co by podporovalo armádu? Nemají, že jo? Ale mi přišlo, že jeden nějaký hrdina měl něco, co podporovalo přímo i armádu. Nebo si to s ničím pletu. Asi to s ničím asi pletu. Hrozný. Útok zblízka, obrana při boji zblízka a drtivý čelní útok, záž předků, zelenokošci, zbroj, úkladná vražda, specialista. Dáme ještě jeden výcvik. Tak a my se šoupneme na jich, od nás pak bude následovat. Půjdeme na jich, protože tam se nacházejí nemrtví. Tak, tady nic. Kde se nám to mělo postavit? A to bylo za dvě kola, že jo? Až tam, jasně. Tohle se mi nelíbí. Ale my spolu neválčíme, takže je to jedno. Proč, co tady dělám ještě? Už nic nedělám, ale je to strašně nevýhodný pro nás. Z nějakého důvodu. Jako vidíte to? To je blbost nějaká, ne? Tohle zase. Máme dvě věže. Máme trpasličí to. To je kravida. Uložíme to. Je blbost, aby to bylo takhle vyrovnaný. Nevěřím tomu! Vybojujeme bitvu. Tři brány jsou tady v tomhle sídle. Tři brány jsou v tomto sídle. Já jsem přemýšlel, že bychom to nějak roztáhli, ale to by bylo ideální leda s jízdou právě. Že bychom udělali jako fejkový rozestavení, protože ten počítač by to tak bral, že budu útočit na tuhle bránu, takže nějaké jednotky by dal sem. A hlavní voj bychom stejně dali sem, ale ono to tady nejde moc dobře, protože máme jenom pěchotu a ty věže by pak nás pěkně masakrovaly, kdybychom se přesouvali zpátky k hlavní armádě. Takže my musíme, no mě se ale upřímně nechce moc útočit, já nevidím teďka tu výseč toho. Přemýšlím, na kterou z těch brand zaútočím. A upřímně se mi líbí tahle část.
Protože jsou tady takhle dvě věže. Tady je to určitě blbost, protože tahle zasahuje sem, takže bychom byli pod útokem tří věží. A co? Tří věží? Čtyř věží. Proč jsme tady vůbec? Tady je brána. Proč nás to posouvalo tam? Takže tady je blbost zase, že nedali věž do tohle sídla. Tady by měla být věž. Ale bylo by to dost nefér vzhledem k tomu, že by měla takovouhle výseč, takže by utočila na všechno. To je fakt, to by bylo nefér. Ale to, tak neměli dávat bránu sem, prostě to je nesmysl, tahle brána tady. My zautočíme na tohle část a tady vylezeme po hradbách s některýma našima horníkama a takhle. Se střelcema. Dobře, takže zautočíme na tohle. Hoši, pojďte sem, nebo nepochoďte. Tady je zase nevýhoda, ale že nemáme, no, že jsme daleko. To je ta nevýhoda tady, velká. Šajt, můžeme jít sem, ale tady budeme pod útokem. Po nějakou dobu budeme širokou výseč, po nějakou dobu budeme pod útokem čtyřech věží, což je nesmysl. Takže pojedeme sem, bude to trvat díl, ale bude to lepší si myslím. Dobře. To beranidlo asi dostane festovně na kotel, ale se nedá nic dělat. Pravděpodobně, no určitě tam pošleme tyhle, ale pravděpodobně tam pošleme prvé regiment válečníků, protože oni mají štíty, takže kdyby náhodou byli nějací. A tam žádný, oni mají ty otroky, to nám moc neudělá, kolik mají horníci zbroj, 80. Tak to asi nic. Odo Karas Ankor! Tak. Dáme se semhle. Kazaran zapřísáhlý půjde na pravou stranu, protože bude blíž tady k té části, ta je větší část, jo, toho sídla. A že mi někdo říct, proč je to tak zrnitý. What the hell? Jakože special effect, anebo mám v háji něco s počítačem? Tak special nějaký efekt. Katapulty. Kanon. Hele, kanon by mohl střílet rovnou na bránu, že jo? Tak, katapulty by mohly střílet. Kam se jim zachce, tak nějak. Stejně jste strašně daleko, sakryš. To je fakt daleko tohle ta část, to je na prd. A hradby, budeme ostřelovat hradby aspoň. Takže to je jedna věc. Druhá věc, vy sem. Já přemýšlím, že sem vůbec nedám žádnou už oblíhací věž. Ale zase to nechci moc tlačit sem, to je zbytečný to tlačit sem. Taky dáme ještě sem, ale teda. Tím pádem ale nemůžu střílet na to, no, to je na prd, taky dáme sem hlec. Protože to beranilo, než tam dojde, tak půlka těch vojáků bude mrtvejch. To je ten problém hlavní. Střelci sem. Vy půjdete nahoru. Puškaři sem. Broukovi hraničáři. Úplně pro tuhle spoustu střeleckých jednotek nemám pozici. Uvidíme. To zrnění mě ale docela vytáčí, abych pravdu řekl. To zrnění mě celkem vytáčí. Zkuste zaútočit na ty. Jo, má vlastně střelce noční běžce, když jsem na ně zapomněl, blbec, tyhle. Blbec jsem na ně zapomněl a blbec počítač nemá obsazenou tuhle věž vůbec. To...
je prostě chyba, no. Prve pomaličku a pak rychlej, co? Zabijte to! Pál! Osm, 12, 4% to dělá. Katapulty se přesouvají. Prostě oni mají dosah, ale oni se stejně musí přesunout, to nepochopím. Jak blbě jakoby znázorněná ta výseč v tom smyslu, že hele ho, oni se tam motáci. A jenom dva šutry dopadly, třetí co? To správně hučí ten šutr, když letí. Proč střílí na tu věž? Oni to přestřelujou, no. Palte na tohle. Jo, ale vy už se vydejte, hoši. Na vás jsem zase zapomněl. Kam zase jdou ty katapulty? Tady je miliarda jednotek, na který můžou útočit, a prostě ty katapulty... Jo, hlubinná hrozba. Na to jsem úplně zapomněl. Masakrujou nám naše inženýry do útoku! Takový kopanec. What the f... On ho vybuch... On ho nechal vybuchnout. OK. Fuck. Do útoku. Na hradby. Pál. Broukovi hraničáři to tam musí... Má ty kouzla, ten šmejt. Přesuňte se. Hoši, ale... Běžte zpátky na ty katapulty. Děkuji. A palte na ně. Palte sem, sakra, tady je nejvíc. Tak. Vy. Nahoru. Vy. Pojďte sem, radši. Vy. Nahoru. Šajt tady dostávají těžce na kotel. Pojďte. Jo, na ty hlubinný hrozby jsem úplně zapomněl. Můžete to obsadit aspoň? Pár vás tam bude ještě. Kolik jsme udělali tím kanonem? 16. To se vůbec nepovedlo. Ale ty jeho katapulty mi tam začínají trošku... Zautočte na to. Au, půlku regimentu. Zautočte! Ještě je podpořit sem. Horníci! Tak. Puškaři. Tak. Kde jsou ty Broukovi hraničáři? Jo, ty tady naháněj. Vy je můžete ale odstřelit. Vy se přesuňte semhle. Tak. Ty za jeho. Ty běž pomoct. A jdeme na to. Sakra. Šikušníci. Pal.
Jdeme. Au. Jdeme dolů. Ty ho musíš zabít. Ty ho nezabíš. Běžte dolů. My jsme přišli o jednotku dlouhovou sej. Zpět, ústup. Jo, horníci to tam řešej bombama. Super. To ty skejvení absolutně nevydejchávají, co se morálky týče. Vyběžte dolů, kolik vás je? 10, posledních 10 dlouhovousej. Může mi někdo říct, jak to, že klanový krysy se vyrovnají dlouhovousejm v boji? What the hell? Nedostali buff oni náhodou v tom s tím novým DLCčkem? Protože tohle mi přijde takový trošku divný. Z mých zkušeností se skavenama. Před, dozad. Tak. Už zdrhaj. Au. Má kanon nebo dělo? Má to, teda kanon nebo dělo. Dělo nebo katapult. Oni se vždycky rozhodnou, že zdrhnou a pak se rozhodnou, že zase se dají dohromady. Proč ti dlouhovousí jsou stále nahoře? To jsou zase jiní. To jsou zase jiní. Další dostali na pet. Ne, stůjte tam! Útočte! Zajímavé, ta skejvení cházka mě teda, nevím jak budou střílet teda puškama na hradby, to teda nevím opravdu. Ale skejvení cházka mě teda skutku překvapila. Až tak vyrovnané to asi nebude. Hele, vy sem. Vy na ně. Vítězství. Zajímavé. Zajímavá to bitva. Skejvení nejsou až tak slabí. Těsné vítězství. Achievement útočník. Vyhraj v průběhu jediné kampaně 25 obléhacích bitev jako útočník, okej. Přitom ta skejvení armáda nebyla zkušená vůbec. To nebyla zkušená armáda. Tam nemají žádnou zkušenost, jedině katapult měl zkušenost. Může mi někdo říct, co mi to udělalo ty ztráty, protože já jsem ztratil 331 jednotek. Sám černokněžní inženýr udělal, zabil 96, to byly ty kouzla, jasně beru. A 54, tak to máme nějakých kolik? 150 kilů. Jo? A tady jsou drobný, tady 0000000, 3, 7, 1, 1, 3, 1, 2, tak 160, 170, když budu štědrej, 170. Kde těch 331? Kde jsme přišli o 331 ztrát? Je možný, že jsme tím přišli jako v rámci Friendly Fire? V rámci kušníků a takhle, ale já jsem úplně nestřílel do regimentu, který by byl blízko. Jako skoro jednou takový ztráty jsem někde prostě... Nikde. Je možný taky, že se třeba v rámci katapultů a v rámci děl počítá ta posádka, nebo tohle se počítá jako jednička, jako jeden regiment, že jo, nebo tři, ale oni pozabíjali tam třeba 20 lidí, jo, jakoby v rámci té posádky, tak možná to počítají takhle asi.
Plně teda nejsem si jistý, čím to, o tyhle dva regimenty asi přijdeme. Se nedá nic dělat, až s tím můžeme verbovat úplně v klidu. Doufám, že nepřijdeme teda o dělo, to doufám. To bych nerad. No jako asi takhle. Útočili jsme na sídlo s hradbama, což trpaslíci jako zrovna nějací velcí útočníci nejsou. Minimálně ta armáda úplně není jako útočná nějak extra. A měli jsme ještě menší počty. A přesto... Přišli jsme o regiment nějaký? Nepřišli, dobře. Jo, ono se počítá za 3, jakoby. Ale podle mě do těch ztrát se počítá, že zabili 20 trpaslíků v té posádce třeba. Asi to tak vypadá, ale i tak mi přijde, že jsme přišli nějak o víc trpaslíků, než oni mi zabili trpaslíků. No jako už tady, jo, tady jsme přišli o nějakých 70, tady taky třeba 70, to je 140, tady jsme přišli třeba, já nevím, o 20, tak to je 180, tady zase o 40, tak 220, jo, ono se to nasčítá, ale jak to, že jsme o ně přišli, když jsme o ně nepřišli, když mě nezabili, takže friendly fire, že by? Já ti dám vengeance soon, soon. Mi zajišťuje to posádku? Nezajišťuje. My tohle zbouráme, tohle postavíme a postavíme tam budovu na růst, protože my nemáme jakým způsobem tady tuhle provinci vylepšit. Jo, jak ji nechat vyrůst. A tohle nepotřebuju, my budeme verbovat, když budeme potřebovat verbovat, tak budeme verbovat globálně. OK. Logan Železňák. Jsi tady. Jo, útor Grima, dobře. Hele, Logane, asi si dej ještě výcvik. Cvičíš ty jednotky. Waldenhof. Verbujeme, doplňování ztrát probíhá. Bych potřeboval nějakého průzkumníka agenta, toho máme teda tady v podstatě. Ten má dlouhý dosah. Co mi líbí, tak. Durak, no Duraku, to je poklad, co? Ale ten tě zabije asi. Tady to vypadá, že by tam není, že by tam nemuselo nic být, hele. No, co ti dáme, kamaráde? Prohraničáře, to je mi na prd, ale... Čiči. Bude z tebe někdy nějaký bojovník? Nevím, třeba jo. On my way. Hele, vznešení elfové, ale... Nákaza chaosu, to nebude dobrý, ale my jsme imunní v postavení, ne? No, já se nepodívám, skvělé. Já se podívám u toho druhého, taky se nepodívám, protože je na vodě vlastně. Shite. I'm going. Budeme bojovat? Nebudeme bojovat. Rychlost doplňování. Tohle furt jsem nějak ještě ne to. Jsem, protože ono se tady neukazuje. Tady. Je to pro něho, anebo je to pro všechny? To je to. Jo, to jsou naše ty. Ne. Asi nic stavit nebudeme, že ne? Kragu bychom mohli postavit leda obranu. Tady, ne, necháme si to, kolik to stojí, 4000, necháme si penízky na tohle. Tak, dáme poslední kolo a dneska to ukončíme už. Byla bitva. Taková podivná bitva, překvapivě silný skejvení teda.
jsem nečekal. Teklis, dohoda o neutočení. OK, všichni s náma chtějí být za dobře. I Kvík s náma chce být za dobře. S Kvíkem... Teďka upřímně úplně nechci uzavírat mír, protože s nima válčí naši spojenci a nám by to zhoršilo vztahy, takže... Kvíku, sorry, ale... Asi po tobě půjdu. Hihihihi. Kriso jedna všivá. Tak. Nějak se mi zdá zase, že trošku asi možná s tím DLCčkem urychlili to od... To se mi asi zdá. Teďka je to pomalý teda. Ale když hraju za ty Toolkicks, tak je to hodně rychlý. Ale to je tím asi, že to je začátek teprve kampaně. Úkol byl splněn a výborně, my jsme měli ještě ten úkol. Aha, výborně, faktor, zase další achievement, dneska tři achievementy. Pomocí výroby nebo obchodu získají přístup k 12 různým obchodovatelným zdrojům, no... A co to je tohle, to cech inženýru, blablabla, to číst nebudu investovat cestovní dílem, pokladnice minus 5000. Ještě jsme dostali tohle, wow. Wow. No, samozřejmě, prosím tě, dědo. Jak jinak, jako, myslím, že čekal jsi něco jiného, že bude. My se, počkejte, ještě jednu věc teda chci, než to ukončíme dneska, vylodit zde. No, vylodit zde, jenže problém je, že tam je nákaza, že jo? A ono to zabije. My s váma nemáme dohodu o přístupu. Přístup pro vojenské jednotky. Co ten Hexoatl? Ne, počkej, já jsem chtěl do této pomoci, ale... Jasně, přes celou mapu mě přesun. Ale... Jaký máme vztah? Blbej, co? To tady ne... Kde jste? Kde jste? A tady. Chlapci. Dík. Dík, kámo. Budiš tvé třenice jsou bohaté a tvůj potěr mocný. Nebo jak to u vás říkáte. Tak, výborně. A příští kolo se tady dáme do postavení a budeme se léčit. Dobře, tak a to bude asi všechno. My se musíme vydat ještě s tou druhou armádou, s touhle tou armádou. Pořádně na jih. S tímhle joudou se taky vydáme na jih. Tak a podpoříme Kazrana v jeho snahách tady o dobytí nějaké území, kam nevím, kam se vydáme, tohle co jsem zadal už buví kdy našemu spojenci, který si nic nedělá, nevím, a my se teda vydáme proti Nekrarch, dobře, jasně, uděláme ofenzívu tady. Je tady Khemri, výborně, Zandry, paráda, spojíme se s našimi bratry Shadowousovými. Zlatokopy. Tak, to je všechno pro dnešek, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2, zašel let's play za trpaslíky a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.